Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa a jak jste si mohli už z názvu přečíst, tak dneska se budeme věnovat krystalům. V první části pro vás mám unboxing nových krystalů, takže na to se mega těším. A pak v druhé části vám dám nějaké tipy, kdy, jaké krystaly používat a tak. Takže můžeme teda začít rovnou první částí a já jsem včera natáčela i jak jsem si pro ten balíček jela. Takže to vám teď pustím. Můžete vidět, tak někam míříme. A míříme do zásilkovny vyzvednout si jeden special balíček, na který se mega těším. On my way to zásilkovna. A jsme tady. Hi. Look at this. Víš, tak byla jsem mega nadšená z toho, ale bohužel pak byla tma a chtěla jsem, ať to pořádně vidíme. I vy, i já. Takže jsem musela čekat až do dneška a jdeme se na to konečně podívat. Pokud mě sledujete díl, tak určitě víte, že mám ráda krystaly. Myslím si, že se objevily i v mých dvou videích. Jedno bylo, jak jsem se učila na zkoušky, a druhé to bylo Get Ready With Me s mamkou, kde jsem pila s krystalama ve skleničce. Takže když mi přišla nabídka na spolupráci se stránkou Krystalium, tak to bylo jasné, že to berem, že? Takže jsem si na jejich e-shopu vybrala pár nových krystalů a mají tam i jiné věci, takže tam mám i nějaké samolepky. Takže se jdeme na to podívat, mega mě to zajímá a už nemel. Tak, balíček vypadá teda takhle. A jdem se na to podívat. Tak, mám tady nůžky z Actionu, pokud nesledujete můj TikTok, tak byste měli, protože tam jsou samé hóly. Jdem na to. What is this? Takže jsme v balíčku Tiffy. Podívej se taky klidně. Pěkný, že? Tak, pryč, čauky. Tak jako první tady máme takhle kartičku a už samotný balíček. Takhle to teda vypadá uvnitř balíčku. Já jsem si teda navybírala, myslím, 3 krystaly, pak nějaké samolepky. Mají tam hrozně moc mystery věcí, že když nevíte, co si objednat, tak vám přijde prostě nějaký překvápko. A já jsem si tam právě vybrala samolepky s kočkama a pak myslím takovou nabíračku, kde je takový mix mini krystalů a různých věcí. Takže na to jsem mega zvědavá, protože vlastně nevím, jako, co to pořádně bude. Takže jdeme pomalu na to. Takže jako první tady máme takovej mystery sáčček, tam podle mě budou ty nálepky. Jako první tady teda mám takhle nálepky s kočkama. Jsou to jakoby karty. Já vám to když tak ukážu pak blíž. Teď tady mám ty krystaly, co jsem si vybrala. Tohle je teda růženin s aurou. Je takový jakoby lesklý. A ten mám pro mamku, protože jsem jí posílala, ať se podívala na tu stránku a poslala mi tohle, že se jí líbí, protože prostě je růžová, známe to. A vypadá moc pěkně, takže ten mám pro mamku a růženin je prostě jako láska, sebeláska, prostě víte, co všechno krásný. A mamince teď roste v příšku můj sourozenec, takže a pak tady mám další 3 krystaly, které jsem si vybrala a ty vám teda ukážu potom, až rozbalíme zbytek. Tohle je to, o čem jsem mluvila, tam vám naberou tu random nabíračku. Tam jsou i takovýhle mince, já mám pocit, že to jsou takový ty, že to dá teda peněženky. A pak jako máte hodně peněz, ne? Není to ono. Já mám pocit, že to mi dřív dávala mamka, když jsem byla malá, já jsem tomu mega moc věřila. Vypadá to teda takhle. Pak se na to zase kouknem blíž. Tak, pak tady mají různé kartičky. Jako první jsou tady základy manifestace, zezadu máte vlastně jakoby ten text k tomu. Pak tady mám andělská čísla, ty mě mega zajímají a chci si nechat vytetovat 3 sedmičky někde tady. Tady jsou vlastně všechny andělské čísla a je tam napsané, co to znamená. A pak tady mám kartičky růženín a karneol, to mám jakoby k těm krystalům. Tohle byly věci, teda, které jsem si vybrala já a pak tady mám od nich ještě nějaké dárečky. To je tak cute, já prostě nemůžu. A podívejte se na to. Ten je mega hustý. Taková placka. A pak, to je tak cute.
Dívejte na to. Taká houbička. Tak a jako další dáreček tady mám takhle řetízek a jeden náramek. Já jsem úplně teď jako v jiné dimenzi. Tohle by byly teda všechny ty věci. Pokud se vám něco líbilo, nebo pokud byste se chtěli podívat, co jiného nabízí, tak se určitě mrkněte na jejich stránky, které budete mít v popisku. A pokud náhodou budete objednávat, tak použijte můj kód VANES10 a budete k tomu mít slovičku. Jakoby tady v poličce mám svoji sbírku krystalů, která se teď jako solidně zvětší. Tyfanka se rozhodla, že mi bude útočit tady na ten želu. Jak ho asi budu muset dát na hraní. Tohle je teda pro ten unboxing všechno, zároveň teda všechno pro první část. Já jsem z toho extrémně nadšená a moc děkuju stránce Krystalium za tuhle spolupráci. My se teda přesuneme na druhou část, zároveň bych chtěla říct, pokud je tady někdo, kdo na Krystalium nevěří a má s tím jako nějaký osobní problém, tak to prosím vypněte. Každý si můžeme věřit, co chceme, takže tohle je jenom pro ty, které to zajímá, kteří se chtějí dozvědět víc a jdeme na to. Já vás vítám u druhé části. Už jsem si tady nastylovala všechny svoje krystaly. V tomhle videu jsem si pro vás připravila teda 5 nebo 6 takových základních krystalů. Řeknu vám jejich účinky, na co fungují a kdy je používat. Už teď vím, jaký další videa bych o krystalech mohla natočit, ať už nějaké kombinace krystalů, které fungují, a nebo třeba jenom základní informace, jak se čistí, jak se nabíjí, jak vlastně používat, nebo pak nějaké třeba spojené se znamením a prostě napadá mě toho mega moc, takže pokud byste chtěli nějaké pokračování, tak budu ráda, když mi napište do komentářů. Zároveň jsem vám chtěla ukázat tady tuhle knížku, kde jsou vypsané krystaly a jejich účinky. Vypadá teda takhle. Vždycky tam je prostě obrázek a popis. Viděla jsem, že ji mají i na Krystalium, takže pokud byste o tuto knížku měli zájem, tak se tam můžete mrknout a použít můj kód VANES10 a budete mít na to 10% slevu. My už jdeme teda na nějaké ty základní krystaly. Vrhneme se teda rovnou na růženin, který jsem už v tomhle videu zmiňovala. Já mám teda tady tenhle větší a pak tady tenhle ten menší. Jak už jsem říkala, tak růženin se bere jako kámen lásky a srdce už od dávných kořenů v antické době. Napovídá tomu i jakoby ta jeho barva, že je růžová. S tím, že teda barva je růžová, světle růžová, anebo může být i červeno-růžová. Růženin je teda kámen nesobecké lásky, jakoby otevírá srdce a smysly všemu hezkému, takže jakoby nás ochraňuje od špatných věcí. Taky se hodně dobře používá při meditaci a krystaly jakoby mají vždycky nějakou duševní věc, na kterou pomáhají, a taky fyzickou. A u růženinu, jak už je to teda spojeno s tou láskou, používá se teda ať už při neplodnosti nebo při nějakých problémech s pohlavními orgány. Já teda spíše věřím na ty jako duševní vlastnosti těch krystalů než na ty fyzické, ale třeba si pamatuju, že jsem s tím takhle jako ležela třeba hodinu na čele. Já jsem fakt šílená, jo. Jak už jsem říkala, pokud na to nevěříte, tak jako nedějte si za ně prdel, jo. Doufám, že jsem vám ten růžení nějak uvedla, ale mám tady jedno takové zvíře, které mě obtěžuje, takže nevím, co jsem řekla a co ne. Každopádně doufám, že chápete podstatu růženinu a jdeme dál. Další z těch základnějších krystalů je ametyst, ten je jako fialový. A co tak vím, tak se právě hodí k mému znamení, což je vodnář. Vždycky, když se podíváte, jakoby, které krystaly jdou k vodnáři, tak vždycky jako první ametyst. Ametyst mám hrozně moc spojený s tím, že jakoby čistí naši auru a jakoby opět čistí od těch negativních věcí. Má ochranou sílu a taky pomáhá při nespavosti a naši... Hej! Dobrý, jak tě slyším, Tiffy. A taky teda pomáhá při nespavosti a nočních můrách. Tiší jakoby všechny špatné pocity, obavy, smutek a třeba i zlobu, takže já bych měla jako v tom chodit oblečena. Při používání ametystu vás jakoby ochraňuje a dodává optimismus do života. Jak teda můžete vidět, tak barva je hlavně fialová, může mít jako různé odstíny, ale většinou je to právě takováhle
prostě fialová. Takže tohle byl teda ametyst, opět nevím, co jsem řekla, co ne, protože mi tady nikdo furt to mě učí. A to je teda v podstatě to hlavní. Ale víte co? Já mám pocit, že tohle nejsou moje všechny krystaly, protože já mám v kabelce ještě od zkoušek, co jsem měla. To si děláš srandu. To jsem měla v kabelce. Tady mám další ametyst a pak ještě nějaký další. Teďka, když vidím tady tenhle, sice to na první pohled může vypadat jak ametyst, ale není to. Tohle je můj nejoblíbenější krystal. Mimochodem taky bych mohla udělat nějaký video o mých oblíbených krystalech, protože já miluju nejvíc tyhle ty dva. To je prostě bomba. A hlavně těch vlastnosti. Přesuneme se teda na třetí, který jsem vybrala. Další je teda citrín, jak už název vypovídá, jo, je to jako citron, takže je žlutý. Tiffy, neděláš tam nic, že ne? Je taky ctěný jako kámen slunce, dodává pocit zdraví, svěžesti a bezpečí, taky v nás probouzí kreativitu, podporuje využití intuice a celkově nějaké naše tvůrčí vyjádření. Opět fyzicky pomáhá na žaludeční potíže, nějaké zažívací potíže. Co děláš? Au. Citrín je teda hlavně o optimismu, kreativitě a celkově vitalitě. Bere se to jakoby světlo života. Tenhle krystal se teda nazývá tygří oko. Vypadá teda takhle, tak. Zbarvení je hodně o tom, v jaké přítomnosti s jinýma krystalama a podle toho se jakoby zbarvuje. Tygří oko teda zvyšuje odolnost vůry a koncentraci. Jeho síla vytváří jakoby ochranné prostředí a cítíme se s ním bezpečně. Opět navodí pozitivní myšlenky a odehnává jakoby špatné. To je takhle u těch krystalů jako logicky většinou. Pak je problém, jakoby, když dáte nějaké k sobě a oni jakoby ty svoje síly jdou proti sobě, takže to ve výsledku jakoby špatný. Takže musíte jakoby vědět, co můžete s tím kombinovat. A tak já si připomínám, ta babka kořenářka, že jako tady jako mluvím o nějaké magii, takže neberte mě jako šílence, jo? Základem tohle všeho je tomu věřit. Pokud tomu nevěříte, tak se na to rovnou vyserte, protože prostě to nemá smysl. Ale pokud tomu věříte, tak prostě ten vesmír to všechno přitahuje, chápete? Prosím, jo, nedějte si mě prdel. Každopádně tygří oko by mělo zmírňovat migrény a bolesti hlavy. A to je teda asi v základu teda opět vše. Vím, že se to jako hodně opakuje, ty jejich vlastnosti. Každopádně, jak jsem říkala, je to hlavně o tom, jak je dáte k sobě a tak. Teď tady máme prostě typický krystal, kterým je teda křišťál. Křišťál je teda bezbarvý, může být i zakalený. Opět posiluje všechno dobré a odhání to špatné. Já mám jakoby hrozně spojený s křišťálem, že když ho dáte k nějaké kombinaci jiných krystalů, takže jakoby posiluje jejich vlastnosti. Je to jakoby kámen minerálu. Čistí naši auru a dobře se používá jakoby kivadlo, kdy určuje klady a zápory. A pak ve formě kuličky to jakoby je křišťálová koule a všichni víme, co jako je křišťálová koule, je to jakoby ty čarodějky a tak jako vidí, co se děje. Au. A podporuje to jakoby tu jasnost, živost. Opět je vhodný na meditaci. A co se těla týče, tak je hlavně na srdíčko, na krevní oběh a opět na migrény a bolesti hlavy. To, co tady říkám, každopádně nejsou všechny účinky těchto krystalů. Jsou to ty, které spíš jako se snažím vypíchnout. I v té knížce toho najdete víc, na internetu toho najdete hrozně moc. Takže kdyby vás třeba nějaký zaujal víc, tak si o něm můžete přečíst. Ještě jsem pro vás vybrala, já prostě bych se měla vylepšit v abecedě, protože nás teď čeká maturita a měla bych aspoň umět abecedu, aspoň třeba do A jiný na spelling. A, B, C, Č, D, J, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, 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 T, J, T, J, B, tady, mám ho! Poslední jsem teda vybrala turmalín, ten se může vyskytovat v hodně variantách. Tady je teda křišťálový turmalín, pak je tady růžový, modrozelený, podélný, krystalický, multicolor, vícebarevný, zelený, žlutý, prostě je jich hrozně moc. Jakoby turmalínu jsou tady věnované dvě stránky. Já tady mám teda černý turmalín, vypadá to trošku jak uhlí. Každopádně tady ten černý opět ochraňuje a
odstrkuje špatnou energii, stres, podporuje tvůrčí myšlení, mám pocit, že je právě dobrý a i do školy, patří mezi nejznámější a nejúčinnější ochranné kameny a chrání nás jakoby před vlivy toho špatného opět. V kombinaci s růžinínem a křišťálem zajišťuje klidný spánek, takže jakoby tu trojici třeba můžete mít na nočním stolku, ale to už odbíháme do jiného konceptu videa. To video je celý extrémně chaotický, protože mě Tyfka rozčiluje celou dobu. Každopádně, tohle je vše pro tohle video. Já moc doufám, že se vám líbilo. Ještě jednou moc děkuju stránce Crystallium za navázání spolupráce. Budu moc ráda, když mě podpoříte lajkem a odběrem. Nezapomeňte se teda vyjádřit v komentářích, jestli byste chtěli nějaké další video o krystalech. Mějte se moc hezky, užívejte. Chtěla jsem říct podzim, ale nevím, nejsem toho asi úplně fanoušek, chtěla bych opět léto. Tohle je teda všechno, mějte se moc hezky a ahoj.